Poznávání Boha. I když jsem již vysvětlil, že člověk nikdy nemůže Boha skutečně vidět, protože jeho druh k tomu naprosto nemá schopnost, přece jen má v sobě dar poznávat Boha v jeho dílech. To se však nestane přes noc a neobdrží to ve spánku. Míbrž vyžaduje to vážné úsilí a velké, silné chtění, které nesmí postrádat čistotu vám lidem je dána neukojená touha po poznání Boha. Je ve vás vrostlá, abyste při svém putování pozdějším stvořením nenalezli klidu. Smíte je proputovat, abyste se vyvíjeli, stali se vědomými a učili se naplnění díkem užívat požehnání, která v sobě světy chovají a vám nabízejí. Kdybyste na této pouti dosáhli v sobě klidu, muselo by nutně následovat zastavení, přinášející zemdlení a úpadek ducha. Posléze i jeho nevyhnutelný rozklad, neboť nebyl poslušen zákona nutného pohybu. Avšak soustrojí samočinných zákonů ve stvoření je pro lidského ducha jako běžící pás, který ho nepřetržitě unáší dál. Kdo na něm neumí udržovat rovnováhu, uklouzne, klopítne, a upadne. Udržet rovnováhu je zde totéž jako zachovávat prazákony stvoření a nerušit jeho harmonii. Kdo se potácí a padá, kdo se na pásu nedokáže udržet zpříma, bude blečen spolu s ním, protože soustrojí se kvůli němu nezastaví ani na jedinou vteřinu. Smíkání však zraňuje, a kdo chce znovu vstát, potřebuje zvýšené úsilí a ještě větší námahu si vyžádá opětovné nalezení rovnováhy. Při neustálém pohybu okolí to není tak snadné. Nepodaří-li se to, je člověk zcela vyhozen z dráhy mezi kola hnacího soustrojí a tam rozdrcen. Buďte proto vděční, lidé, že vám touha po poznání Boha nedopřeje na vašich cestách klidu. Aniž to víte, vyhnete se tak ve světovém soustrojí mnohým nebezpečím. Avšak vy jste té touze v sobě neporozuměli a skřivili ji v pouhý nízký neklid. Tento neklid se pak snažíte pochybeným způsobem nějak otupit nebo upokojit. Protože k tomu užíváte jen rozum, Saháte přirozeně jen po pozemských žádostech. Doufáte, že své nutkání uspokojíte hromaděním pozemských hodnot, pracovním schonem, zábavou a rozptýlením či oslabujícím pohodlím a míří hodně vysoko, snad čistou pozemskou láskou k ženě. Ale to všechno vám nepřinese užitek, nepomůže vám ku předu tu touhu již jste skřivili v pouhý neklid, to dokáže snad na krátký čas utlumit, tu a tam potlačit, ne však navždy uhasit. Ona vámi nepoznaná touha stále znovu pohání lidskou duši a jestliže se člověk nesnaží pochopit její smysl, štve ho mnoha pozemskými životy, aniž přitom uzrává, aby mohl, jak je to zamýšleno, Stoupat vzhůru do lehčích, světlejších a krásnějších plání pozdějšího stvoření. Kdo chybuje, je člověk sám, protože dbá málo nebo vůbec všech darovaných pomocí v mylné domněnce, že sám všechno dokáže kličkami svého rozumu. Těmi kličkami, jimiž spoutal vzlet svého ducha. Nyní je konečně na konci svých sil vyčerpán, uštván jemu dosud neznámými silami, jejichž pomoci se tvrdošíně uzavíral v dětinské domněnce, že ví a umí všechno lépe. Ve své hlavém počínání jako důsledku násilného zmrzačení mozku, které si sám způsobil. A přece by to měl každý člověk tak snadné, jen kdyby v sobě nechal prostě a skromně uzrávat všechny dary, Jež mu dal stvořitel na cestu úrovněmi pozdějšího stvoření. Na cestu, kterou lidský duch nutně potřebuje proputovat ke svému vlastnímu vývoji. Pak by se stal velkým, větším a mnohem vědoucnějším, než kdy snil. Avšak bez pokory a bez skromnosti se v něm tyto dary nemohou rozvinout bez schopnosti. Dětinská hračka je to vaše vědění, na něž jste tak pišní. Zrnko prachu ve srovnání s tím, co jste mohli vědět. Především, jak jste mohli působit a jak jste také dnes již působit měli. Co víte vy, pozemští lidé, o podivuhodném stvoření, jež se vám všude ukazuje? Nedotknutelné ve svých druzích a ve své kráse. Především však ve svých zákonech. Stojíte tupě vůči vší té velikosti. Hledejte, lidé, konečně poznání svého Boha ve stvoření, jehož jste nepatrnou částečkou, a to částečkou toho druhu, který se smí z milosti svého Stvořitele vyvíjet k sebeuvědomění v naplnění touhy, již v sobě nosí. Nesnažte se uspokojovat jen svou ješitnost, jak jste to dosud činili, jako otroci svého rozumu. S tím jste u konce. Stojíte před zhroucením svých nepatrných zdánlivých schopností. A opravdovým schopnostem jste daleko vzdáleni. Jakými nepatrnými břídili jste byli, vám nyní dokáží sami následky vašeho působení. Poslušný Božích zákonů ve stvoření vracejí se jako těžké vlny zpět k původcům a buď to je vysoko povznesou, nebo je pod sebou pohřbí se všemi jejich díly. Přitom se neomylně ukáže, co bylo správné a co pochybené. To, co jste již mohli v poslední době dosti jasně vidět, pokud jste to vidět chtěli, totiž selhávání všech snah o odvrácení valícího se úpadku, vás mělo varovat, abyste se ještě v pravý čas obrátili. A zastavili se a zamyslili se konečně sami nad sebou. Lidé však neslyší a nevidí. Zoufalství je žene jen tím divočej k víře v pomoc lidských schopností. Já však vám pravím. Kdo nepůsobí v zákonech božích, tomu světlo již nepomáhá. Znalost božích zákonů ve stvoření je podmínkou. A bez pomoci ze světla je dnes skutečná výstavba zcela nemožná. Víra člověka ve vlastním poslání i víra jeho následovníků není pozemskému člověku nic platná. Vše se zhroutí spolu s ním na místě, kde se ho dotkne účinek božích zákonů ve stvoření a podle svatého božího zákona bude nyní před tento účinek postaven každý člověk. V něm spočívá všemi věřícími obávaný soud. Věřící, vy všichni, kdo se k ním počítáte, zkoumejte se jednou, zda je vaše víra skutečně pravá. Nemíním tím formu vaší víry, zda věříte jako katolíci nebo protestanti, buddhisté, muslimové či jinak, míním povahu vaší víry. Jak dalece je vaše víra živá. Neboť Bůh jest Bůh. A jak se mu blížíte ve svém nitru, tak jedině svědčíte o síle a pravosti své víry. Tak to se tedy jednou pečlivě zkoumejte. Chci vám ukázat cestu, a dát oporu pro vaše zkoumání. Pojďte se mnou v duchu do Afriky k některému z černošských kmenů. Vmyslete se do chápavosti tamnějších lidí. Snažte se vidět zřetelně před sebou jejich vnitřní život a myšlenkové pochody. Tito lidé věřili v démony a ve všechno možné. Měli své hrubě vyřezávané modly ze dřeva. Pak k ním přišli křesťanští misionáři. Vyprávěli jim o velikém neviditelném Bohu a vyučovali je novému náboženství. Představte si to a řekněte sami, s jakými city se budou tito přírodní lidé po svém pokřtění modlit k tomuto novému křesťanskému Bohu. Nejinak, než jak se dříve modlívali ke svým dřevěným modlám. Většina jich prostě postaví nového boha na místo dosavadních bůžků. To je celý rozdíl. Své city přitom nezmění a v nejpříznivějších případech se přidrží jen nauky. Skutečné prožití jim však chybí. U těchto nevědomých lidí to ani jinak být nemůže. Pouhé přijetí nauky z nich neučiní vědoucí. Protože jejich přijetí víry se opírá jen o zdánlivé vědění převzaté od jiných. Chybí jedině prospěšné vlastní vnitřní prožití a tedy skutečná opora. Tak je tomu vždy a všude. Misionáři a všichni ostatní, kdo obracejí na víru, se vrhají na lidi a chtějí je bez dalšího přechodu obrátit na křesťanství. Něco podobného se děje i dnes při náboženské výchově dětí. A děti nejsou přece vnitřně ničím jiným než pohany. Vždyť křest je přece neúčinný vědoucími. Nekráčí-li však člověk po jednotlivých stupních, jak jsou ve stvoření vyznačeny a jak mu je stvoření v samočinných prazákonech samo poskytuje, protože samo z těchto stupňů přece povstalo, nemůže dospět k pravému poznávání Boha. A ani dobré nauky mu nepomohou, níbrž jen zmatou jeho cesty. Na to stůně všechna dosavadní misijní práce. Nemůže rozvinout skutečně živé působení, protože se neubírá cestami zákonů ve stvoření. Skoky na cestě k opravdové zralosti zákon vývoje nedovoluje a člověk se nikdy nemůže povznést nad toto stvoření, k němuž náleží, s nímž je úzce spjat nesčetnými vlákny a jehož nejdrahocenějším plodem se má nyní stát. Ale chceli se skutečně stát plodem, jaký je stvoření schopno sformovat v čisté síle páně, nesmí se jeho zrání přerušit. Je tomu stejně jako se zráním ovoce na stromě za působení bytostného kde je zrání něčím přerušeno, ať již rannými mrazíky, vychřicí nebo své volí člověka, tam ovoce nedosáhne plné zralosti a svého skutečného naplnění. Nejinak je tomu s pozemským člověkem ovocem duchovního působení. Nic v jeho vývoji nesmí chybět, ani jediný stupeň, jinak po něm zůstane mezera, propast která nejen nepřipustí, ale přímo znemožní další živou výstavbu a tím další vzestup do výšin. Kde schází třeba jen jeden stupeň nebo je nedostatečný, musí dojít ke zhroucení, k pádu. Člověk to může kroutit a obracet, jak chce, přece se musí podřídit a chytrácké rozumování mu ze všeho nejméně dokáže vystavět náhradní most, který by mu pomohl postoupit dále. Člověk sám zde škodlivě zasáhl jednostraným přepěstěním pozemského rozumu a ten ho nyní tlačí a poutá jako ocelovými skobami jen k hrubohmotnosti, z níž sám pochází. Tak vznikla mezera, již nemůže překlenout naučená víra v vysoké duchovní a v božské a tak musí člověk jako plot pozdějšího stvoření na cestě ke své zralosti vlastní vinou zakrnět. Proto mnohý člověk ještě i dnes ztrácí víru naučenou v dětství, jakmile odejde ze školy do života, i když oni statečně zápasí. Musí ji pak dříve nebo později vybudovat od základu nově, jestliže vážně hledá pravdu. Nadšení mas nemá žádný význam a člověku, který se jim dá strhnout, nepřináší užitek. Neposkytne mu pevnou půdu, jakou potřebuje ke vzestupu, a sám v sobě také oporu najít nemůže. Tu oporu, která jediná mu umožní povždy stát jistě. Tak také v dnešní době nejsou dosud dospívající děti správně vyučovány ve věcech víry. Proto všude chybí taková víra, jaká vede k pravému poznání Boha, jaká jediná přináší skutečné štěstí i mír. Dnešní vyučování náboženství je nesprávné a bez života. Opora, již se člověk domnívá mít, je iluzí. Je to jen formální víra, k níž se lidé upínají. Umělý klid a pocit bezpečí do nějž se snaží ukolébat. Často, aby sami na venek nenaráželi, mnohdy kvůli pozemským výhodám, nebo aby se zdáli něčím být. Pravé to není nikdy. Nemůže být, protože k tomu dosud chybějí základy, vycházející ze zákonů stvoření. A bez nich to prostě nejde. Zajdeme do minulosti, a sledujme, jak byli kdysi lidé v německých zemích obraceni na víru. Kdo uvažuje a nenechá se strhnout línou průměrností davu, musí i zde poznávat jen prázdnou a niterně neužitečnou formu. Nemohla přinést poznání Boha. Každý národ, dokonce každý člověk i člověk dnešní doby potřebuje nejprve základ k přijetí vznešeného poznání Boha které spočívá v Kristově učení. Jen ze zralého základu smí a musí být pak lidský duch uváděn do všech možností poznávání Boha skrze Kristovo učení. Tak tomu je a tak to zůstane po všechnu věčnost. Kdyby tomu mohlo být jinak, byl by se Bůh zjevil národům této země již dříve. On to však neučinil, Teprve když národ dospěl ve vývoji tak daleko, že věděl o působení všeho bytostného, mohl se dozvědět o duchovním, o praduchovním, o božském a posléze o Bohu. Ale vždy jen takovým způsobem, který vedl národ s plným porozuměním vzhůru k vyššímu chápání prostřednictvím k tomu povolaných proroků a ti přitom nikdy nebořili to staré, na něm stavili. Přesně tak, jak to potom činil i sám Ježíš Kristus a jak to ve svém slově často zdůrazňoval. Jenže vy jste tomu dosud nechtěli rozumět. Křesťanské církve však chtějí při obracení na víru bořit mnoho starého a prohlašovat to za milné, nebo to aspoň přehlížet a vyloučit, místo aby na něm pečlivě stavěli dále a dbali na nutné přechody. Očekávají a vyžadují, aby se lidský duch skokem ocitl uprostřed nejvyššího Kristova učení. Nedbá se zde tedy božích zákonů, i když se to často míní dobře. Také Germáni byli tehdy úzce s zbytostnými. Mnozí z nich je mohli vidět a poznávat, takže neměli pochybnosti o jejich existenci, tím méně o jejich působení. Viděli je a věděli o nich. Bylo to jejich přesvědčení, rizí a proto posvátné. A tímto posvátným přesvědčením otřásl Bonifác hrubou pěstí. Chtěl Germánům upřít pravdivost jejich vědění a prohlásil je za milné. Místo toho se jim snažil vnutit formy svého křesťanského učení. Takový nevědomý přístup musel u Germánů již předem vyvolat pochybnosti o pravdivosti zvěstovaného učení, musel jim vzít všechnu důvěru. Měl jim potvrdit pravdivost jejich vědění a potom je vést dále k vyššímu poznání. Ale jemu samému chybělo vědění o stvoření. Svou neznalost tkaní ve stvoření projevil až příliš zřetelně, když prohlásil Votana a jiné bytostné považované Germány za bohy, za neexistující a víru v ně za pověru. I když to nejsou bohové, přece existují a v boží síle působí ve stvoření. Bez činnosti bytostných by duchovní vůbec nemohlo ve hmotnosti zakotvit, nic vykonat. Duchovní z něhož pochází lidský duch, tedy ke svému vývoji pomoc bytostného ve potřebuje. Náboženská horlivost zde nikdy nemůže nahradit vědění. Ale chyba, již se dopustil Bonifác a další, kdo obraceli na víru, se udržuje při životě ještě i dnes. Vezměme si řecké báje o bozích. Nebyly to báje. Nýbrž skutečné vědění, které lidem dneška chybí. Ani církve žel neznají projevy svaté Boží vůle ve stvoření, které přece je a zůstane domovem všech lidských duchů. Přecházejí slepě kolem dosavadního dění a proto nemohou nikoho přivést k opravdovému, živému poznání Boha. Nemohou ani při nejlepší vůli. Jedině v zákonech stvoření daných Bohem může lidský duch dospět k poznání Boha. A toto poznání nevyhnutelně potřebuje ke svému vzestupu. Jen v něm se mu dostane té opory, která mu dovolí neochvějně putovat předurčenou cestou k dokonalosti. Ne jinak. Kdo chce přeskočit působení bytostných, o nichž staří národové dobře věděli, nemůže nikdy dospět k opravdovému poznání Boha. Přesná znalost bytostného působení je nevyhnutelným stupněm k poznání, protože lidský duch se má probojovávat z dola nahoru. Nemůže vytušit praduchovní a božské, ležící nad hranicí jeho chápavosti, dokud dříve přesně nepozná jako základ nižší stupně stvoření. To je jeho nutná příprava k vyššímu poznání. Jak jsem již řekl, dostalo se poznání o Bohu vždy teprve takovým národům, které již věděli o působení bytostných, nikdy jinak. Předtím by nebyli vůbec schopni si nic takového představit. V tom bylo celé lidské pokolení ze světla pečlivě vedeno. Člověk, který žije v čistotě a ve vědění jen o bytostném, je ve stvoření ceněn výše než ten, kdo má jen naučenou křesťanskou víru a bytostnému se usmívá jako pohádkám nebo bájím. Neví o něm a proto nemůže získat skutečnou oporu, zatímco druhý má ještě plné možnosti vzestupu v silné, neskalené a nepodlomené touze po výšinách. Při dobrém chtění může v několika dnech živě dorůst k duchovnímu poznání a k duchovnímu prožívání, protože nestratil pevnou půdu pod nohama. Zařaďte proto v budoucnu při všech misijních činnostech, při všem školním vyučování, vědění o Bohu až zavědění o sformovaných bytostných silách a jejich působení. Teprve z něj se může vyvinout vyšší poznání duchovního a praduchovního, posléze i božského a boha. Celé vědění o stvoření je nutné, aby člověk dospěl k vytušení boží velikosti a tím konečně i k pravému poznání boha. Dnešní křesťanská víra v sobě nemůže mít nic ze živého, protože jí toto všechno chybí. Co je k tomu nutné, je stále opomíjeno, a propast se nedá překlenout ničím jiným než tím, co Bůh sám do pozdějšího stvoření vložil. Z klidného pozorování celého dosavadního vývoje lidí zde na Zemi se však nikdo nenaučil tomu nejdůležitějšímu: že všechny stupně, které lidé museli prožít, byly nutné. A že se proto ani dnes nesmějí opomíjet nebo přeskakovat. Celé stvoření vám přece poskytuje jasný obraz a všechny základy k takovému přístupu. Slyšte proto, co vám pravím. Dítě je až do své dospělosti bezprostředně spjato jen s bytostným. V době dětství je má prožitím dobře poznat. Teprve v dospívání přechází k duchovnímu spojení staví na něm a stoupá ve svém vývoji dále. Přitom se však musí pevně a vědomně opírat o bytostné jako o základ a nesmí toto spojení přerušit, jak to dnes lidé činí. Toto spojení v dětech vůbec neprobouzejí k životu a naopak je v nezodpovědné domýšlivosti násilně potlačují. Obojí však má a musí být vědomně spojeno. Dnešní člověk má být již tak dalece zralým plodem stvoření, že má v sobě soustředovat celý výsledek dosavadního vývoje lidstva. Čím je tedy dnes dětství jednotlivce? Byla dříve ve vývoji stvoření celá jedna veliká epocha vývoje lidstva. Všimněte si dobře, co tím pravím. Dřívější vývoj milionů let se u lidí na dnešním stupni vývoje stvoření stěsnává do let dětství. Kdo s tímto dějem není schopen držet krok, musí si za to přičíst vinu sám sobě. Zůstane pozadu a musí nakonec opět zaniknout. Vývoj stvoření se nedá zdržovat leností lidí nýbrž pokračuje nezadržitelně dál podle zákonů, které v něm spočívají a nesou v sobě vůli boží. Na dřívějším stupni vývoje museli lidé po mnoho pozemských životů zůstat vnitřně takový, jaké jsou dnes děti. V pozvolném vývoji prožíváním byli bezprostředně spjati jen s bytostným působením. A jedině takovým způsobem vzniká vědění a poznání. Avšak za tu dlouhou dobu pokročilo stvoření dál a nyní již dospělo tak daleko, že první vývojové stupně milionů let se lidem zde na Zemi stěsnávají do doby dětství. Dřívější etapa vývoje lidstva může a musí být vnitřně rychle proputována v několika málo pozemských letech protože zkušenosti dřívějších životů dřímají uchovány v duchu. Musí však být probuzeny, aby dospěly k vědomí. Nesmějí zůstat dřímat nebo být dokonce potlačovány, jak se to dnes děje. Všechno musí být a zůstat živé za pomoci vědoucích vychovatelů a učitelů, aby dítě dostalo pevný základ a oporu v bytostném bude potřebovat v duchovním k poznávání Boha. Každý stupeň vyrůstá z předešlého vždy teprve tehdy, až je předchozí dokončen, ne dříve. Ani pak se však nesmí předchozí stupeň odstranit, máli zůstat schodiště zachováno a nemáli se zřítit. Teprve s tělesnou zralostí dítěte se proráží cesta ke spojení s duchovním. Tento průlom se však může v dítěti uskutečnit živoucím způsobem jen tehdy, když se vědomně opírá o bytostné. Zde nepomohou pohádky ani pověsti, níbrší jedině prožívání, završené a dokončené k počátku dospělosti. Musí také živé zůstat, má se duchovní v člověku stát vědomně živým. To je nezměnitelná podmínka stvoření, Kterou jste již dávno měli poznat při pohledu do minulosti. Nyní je to pro vás nutností, jinak nemůžete dál. Bez jasného vědění o bytostném působení není duchovního poznání, a bez jasného vědění o duchovním a jeho působení nemůže vzejít poznání Boha. Všechno, co se této zákonitosti vymyká, je domýšlivost a opovážlivost často i zcela vědomá lež. Zeptejte se svého bližního na nezmínitelné boží zákony ve stvoření. Nemůže-li vám na to správně odpovědět, pak je to jen pokrytec klamající sebe sama, mluví-li o poznání Boha a o pravé víře v něj. Podle neomilných božích zákonů nemůže tuto víru mít, protože mu zůstane nedosažitelná. Všechno ve stvoření kráčí bez přerušení jednotně kupředu podle neochvějného zákona. Jedině vy lidé dosud stojíte stranou ve své zaslepenosti, směšné domýšlivosti na své vědomosti, jimž schází pokorné pozorování. Děti a dospělí dnešní doby jdou za poznáním Boha jako na chůdách. Opoznání sice usilují, ale vznášejí se přitom ve vzduchu. Nemají živé spojení s půdou, nezbytně nutnou k získání opory. Mezi jejich chtěním a základem nutným k výstavbě je neživé dřevo, neschopné cítění stejně jako chůdy. Neživým dřevem chůd je naučená víra, které zcela chybí pohyblivost a živost. Člověk má sice chtění, ale nemá pevnou půdu pod nohama a pravou oporu. Obojí spočívá jen ve znalosti dosavadního vývoje stvoření, k němuž lidský duch navždy neoddělitelně patří. Proto také s tímto stvořením je a vždy zůstane úzce zpět, nikdy se nemůže povznést na dně. Lidé, probuďte se. Dohoňte, co jste zameškali. Ukazují vám ještě jednou vaši cestu. Vneste konečně život a pohyb do svého strnulého chtění, pak naleznete veliké poznání Boha. Mohli jste je mít už dávno, kdybyste nebyli zůstali pozadu v pokračujícím vývoji velikého stvoření. Pamatujte si, že nesmíte vynechat nic z toho, co již celé lidstvo muselo zde na zemi prožít, neboť ono prožívalo vždy to, co bylo pro ně nutné. A kdykoliv šlo podle vlastního chtění nesprávně, následoval zánik. Stvoření spěchá neodchylně vpřed a střásá všechny schnilé plody.